Jsem Nadezhda Rojkova, nadšená milovnice a lektorka Němčiny. Vazby sloves v Němčině Pro začátek jen krátce připomenu, co to je vazba sloves nebo slovesná vazba a proč je důležité to všechno umět. Slovesná vazba je to spojení slovesa s určitou předložkou a pádem podstatného jména. Taková vazba se nazývá, předložková vazba. Například teilnehmen an plus dativ, čili pad. V češtině máme něčeho se zúčastnit, jako s tím čtvrtým padem to používáme, ale v němčině k tomuto slovesu vždycky přidáváme třetí pad, čili dativ. Podívejte se na větu. Ich nehme an der Diskussion teil. Zúčastním se diskuze. V Němčině máme an de diskuzion, předložku an a ten třetí pad, čili dativ. Nebo může být spojení slovesa s určitým pádem bez předložky. Taková vazba se nazývá bezpředložková vazba. Například verstehen plus akuzativ. Takže v češtině říkáme a rozumět komu, v němčině říkáme rozumět koho například den Freund verstehen, rozumět příteli. Proč se musíme učit vázby sloves? Pro výběr předložky a pádu neexistuje žádná logická pravidla. Proto je důležité učit se se slovesem i jeho vázbu. Obzvláště v případě, že se v češtině a němčině líší to znamená sloveso má jinou předložku a pád, nebo je v jednom z jazyků bez předložky. Například Anrufen plus akuzativ, čili čtvrtý pád. V češtině máme zatelefonovat komu. S třetím pádem používáme toto sloveso. A nebo Zich interesieren für plus akuzativ. V češtině máme zajímat se o něco. Máme předložku o a v Němčině máme předložku für. Podívejte se na příklady. Ich rufe dich an. Zavolám ti. Je to to naše sloveso anrufen s odlučitelnou předponou an. Ich rufe dich a až na konci předpona an. A ještě jeden příklad. Ich interessiere mich für Literatur. Zajímám se o literaturu. Takže doufám, že je to jasný, co to je vázba sloves a proč je to důležité. A teď pojďme a to budeme procvičovat postupně slovesa s jinými předložkami a slovesa, které se používají v Němčině s jiným pádem než v češtině. Dnešní sloveso bude anhufen, které se používá s akuzativem. знаменато волат, заволат. На початку се подіваме, як часоват тото словесо. А потом у ділами Буду вам давати приклади на переклад до німчини, а ви то будете активні перекладати на глас, а контролувати своє відповіді подле клічу. Так же подьмо на то часовані. Буду вам чист, буду вам чист німецькі вєти, чеські ви відіте на образовце, так що то вам не буду чист, Takže sledujte tyto věty a opakujte po mně na hlas, abyste to procvičili a abyste to uměli. Takže pojďme na to. Opakujte po mně. Ich rufe dich an. Du rufst mich an. Er ruft sie an. Sie ruft ihn an.

Заставте тото відео, а Жекнете на глас слово варіанту. Заволам ті в суботу. Также тебе вам жакну відповідь. Ich rufe dich am Samstag stak an. що доуфам, що сте не запомніли на то, що поуживаємо акузатив, то знамена, що даде буде dich. а дофам таки же не запомніли сте Одлучіть предложку ан, а дати її на конець віти. Скусимо далі в яту. Заволаме вам. Ми вам заволами. Рекнете то на глас. Справна відповідь є. Віахуфензіан. Позьме дал. Дець процвічимо отаски. Zeptejte se na hlas. Zavoláš mi? Odpověď. Rufst du mich an? Sehr gut. Sehr schon. Pojďme dál. Zeptejte se. Kdy mi zavoláš? Odpověď. Wann rufst du mich an? Zkusíme ještě jednu větu. Короч Семені заволал. Звідтейте це в минулому часі. Короч Семені заволал. Відповідь: Warum hast du mich nicht angerufen? Warum hast du mich nicht angerufen? Процюйчи ми забори, вони нам не волаї. Odpověď? Sie rufen uns nicht an. Podívejte se, odločitelné předpona an je až na konci. A nicht je před tou předponou. Jo? Sie rufen uns nicht an. Pustí ještě jednu větu. On ji nezavolal. Tady už máme minulý čas. On ji nezavolal. Odpověď? Er hat sie nicht angerufen. Zkusíme věty, které obsahují dvě slovesa. Ona mi musí zavolat. Řeknete to na hlas. Odpověď. Sie muss mich anrufen. Sie muss mich anrufen. Ještě jedna věta. Nechci mu volat. Nechci mu volat, řeknete to. Ich will in nicht anrufen. Takže ten akuzativ in. Ich will in nicht anrufen. A ještě jedna věta. Nebudu ji volat. Jak to řeknete? Odpověď. Ich werde sie nicht anrufen.

Taky ho najdete a těším se na vás uvnitř kurzu. Je to všechno, už nic jiného nebude. Kliknete tady na čtvereček a přihláste se k online kurzu. Tak na co čekáte? Kliknete na čtvereček a přihláste se. Je to zdarma, takže nemáte co ztrácet, urychlete svůj pokrok a rozmluvte se. Кликнете, кликнете, набідка є омезена.